Dámy a pánové, nevím, jestli s úplně šťastnou náladou vás musím přivítat u dnešního videjka, které je poslední Brawl Stars opening vůbec. Já debil bych úplně zapomněl, že mám tady v Trophy Roadu tolik boxů, kdyby mi to někdo nenapsal do komentářů pár dní zpátky. Nevím, kdo to byl teďka ani pod jakým to bylo videem, ale moc děkuju. Tohle je Brawl Stars účet, na které mám uložených spoustu vzpomínek a ohromné množství z nich je právě z boxů a jsou to prostě dropy brawlerů. Já původně jsem chtěl jako silvestrovský speciál udělat sestřih nejlepších věcí, co mi kdy padly, ale jelikož teďka se školou nemám úplně nejvíc času, rozhodl jsem se, že to udělám prostě až to bude možné a silvestrovský speciál je tak tohle a myslím si, že není vůbec špatný nápad rozloučit se s tímto rokem posledním openingem vůbec. Ještě tady byl Kubo, který mi doporučoval, abych to nevybíral a nechal to autokolektnout, protože kdybych to nechal autokolektnout, tak podle něj by mi prý mohl padnout Chester. Nevím, jestli to takhle úplně funguje, ale i kdyby to tak fungovalo upřímně, jestli mi v mém posledním openingu vůbec padne Chester nebo Eve, je mi asi jedno. Samozřejmě, kdyby padl Chester, bylo by to lepší, ale prostě upřímně to nestojí za to, abych tak ohromné drama dělal z toho, že se mi automaticky vybere celý Trophy Road, Brawl Pass a všechno. Měli jsme dneska delší úvod, ale já věřím, že jako proto máte pochopení, protože podle mě to dává smysl. Ještě teda, než se na to vrhnem, dejte si prosím se mnou teď minutu ticha za všechny boxy. Tohle už jsem dělal, když odstraňovali Brawl Boxy a Big Boxy a prostě přidávali Brawl Pass. Úplně to stejné jsem udělal. Když jsem se na to vzpomněl, přišlo mi vhod to udělat, i když ty boxy odstraňují úplně. Vůči boxům bude velmi respektující opravdu si teď dát minutu ticha. Přehrál jsem si v hlavě teďka nějaké vzpomínky, které jsem z boxy měl. Je to škoda, že je ruší. Vím, že minule se to nestalo, i když to video má celkem dost views, ale kdyby mi náhodou někdo nevěřil, že jsem si opravdu tu minutu ticha dal, tak mi to napište do komentářů a natočím vám důkaz na shorts. Teď už ale opravdu jdeme na to, já se omlouvám za zdržování. Klidně začneme hnedka tady tím, protože tady reálně máme úplnýho. Jo, počkej, ještě bych vám chtěl ukázat, co mi chybí. Z brawlerů, co můžu dostat, mi chybí jenom Eve a Sam. Bustera dostat nemůžu. Takže, myslím si, že Eve by dneska padnout mohla. Upřímně doufám, že prostě já strašně doufám, že jeden z těch brawlerů padne tady v tom posledním boxu, který budu dělat úplně na konec. Prostě chci, ať v posledním boxu něco je a kdyby to musel být gadget nebo nedej bože nic, byla by to velká škoda. Bohužel víc mi toho nechybí, takže jdeme na to, gemy, big boxy. Ostatně tohle video ani tolik nemá za účel, mě vlastně upřímně jedno, na koho budu dávat. To video vlastně nemá za účel nějaký šílený hype, že mi padne legenda, ale prostě fakt si otevřít to, co mi tady na tom účtě zbylo, vlastně oni odstraní i tohle, takže otevřem tyhle dva brawl boxy, které tady mám už 2 roky, 2,5 roku, ty vole. Tyhle boxy jsem našetřil tím, že jsem prostě hrál hry a jelo mi to tam do těch boxů, nostalgie. Ta video asi bude delší, nevím, jak moc ho budu stříhat upřímně, protože fakt je takový nostalgický a chci udělat takový klidný. Ale ještě jsem chtěl tak říct, že mě mrzí, že prostě tyhle boxy musím otevřít teď, protože upřímně vím, že jsem na to někdy odpovídal a když jste se mě ptali na to, na co to šetřím, proč to neotevřu, tak jsem řekl, že nevím, že až přijde čas prostě, ale skutečnost byla taková, že jsem si to schovával na to, až fakt skončím s Brawlem a pak z něho prostě třeba po 2 letech natočím nostalgické video, tak bych to všechno otevřel a co by mi všechno popadalo. Tohle byl důvod, proč jsem si tady schoval všechny boxy od 15 do 30 tisíc trofe. Hrozně to bolí. Tohle klidně asi můžem otevřít, můžem toho dost pokupovat teď. Protože upřímně nevím, jak aktivně budu hrát Brawl a výborně Star Power první item dneska. Dneska i Star Powery a gadgety budu považovat jako super věc, i když to moc obvykle nedělám, ale reálně jinak chybí jenom 2 věci. Dobře, můžeme otevřít tady ten big box teďka, pokusím se od nejhoršího po nejlepší nějak, jo. Možná se k tomu někdy vrátím a bude mě to mrzet, ale já si fakt dneska vypotřebuji hrozně moc gemů a abychom to prostě nějak to, jo. Brobas teda kupovat nebudu, protože ty 4 týry jako fakt za to nestojí, to sorry. Co pak máme tady, můžeme vybrat skiny, piny, ještě asi mám. Převybereme všechno kromě megaboxů. Výborně gadget,
Vybereme všechno kromě Megavoxu a Pavru. Pavr, když tak dáme na Eve nebo na někoho, kdo by padl, když tak to možná nechám reálně automaticky collectnout. Počkej, teďka je jaká... Jo, počkej, my tam máme ještě uprostřed nějakou, takže pokud v této season nikdo nepadne, tak to pak budu muset stejně otevřít. By the way, doufám, že vám dnešní, že vám nebude dneska vadit, když tohle video bude delší, ale musíme si uvědomit, že je tohle reálně poslední opening vůbec a prostě už nikdy opening nenatočím. A vy se nikdy na žádný nový aktuální nepodíváte, protože vše to budou už jenom vzpomínky a proto doufám, že tohle video bude mít dobrý watch time, i když bude klidný. V mých videích většinou hraje nějaká příjemná hudba, ale možná tam dnes budou nějaký třeba smutný, nebo co já vím, nějaký prostě dramatický. Uvidíme, jak to udělám ještě, ale výborně, Star Power na Leona. Upřímně mi to dává zajímavý vibe, prostě jako trošku se koukat na to, co padá. Upřímně, když mi padne gadget na Griffa, je mi to asi jedno. Ale prostě když jsem viděl, že mi teď padla Star Power na Leona, tak jako prostě jsem si tak zavzpomínal, jaký byly ty časy, kdy jsem reálně řešil Star Powerky a gadgety. Já si pamatuju moji reakce, když právě odstranil, nebo jako přidávali Brawl Pass, jak jsme dělali ten poslední opening. Pamatuju si moji reakci na to, když mi padl gadget na Franka. Jak jsem z toho měl reálně radost a dneska už mi jsou gadgety Star Powerky úplně ukradený. Výborně, a to je přesně tento důvod, jako upřímně nevím, co tahle gadgeta dělá, vůbec mě to nezajímá a žádný nostalgický vibe mi to nedává. Ale prostě když tam fakt padne něco, co vím, že jsem o tom uvažoval, že bych to chtěl, nebo jsem si chtěl zkusit s tím si někdy zahrát, tak to prostě tu nostalgii dává. Bolí to i hráče, který to prostě nehraje, teďka s tím bude končit pravděpodobně a vydá z toho bude dělat fakt jenom málo, ale prostě všechny ty vzpomínky, bolí to prostě. Je to ohromná škoda, že něco jako boxe odstraňují z této hry, prostě věc, s kterou se to většina lidí asi spojila jako první. Většina vzpomínek pochází z toho, že jsme jak děcka řvali z toho, že nám padla legenda. Nejlepší je, že nevím, kolik z vás to o sobě taky může říct, ale já to mám prostě zaznamenaný na kameře a je to hrozná nostalgie a je to strašně krásný, když se na tohle mám dívat. Moje reakce na to, když mi padl Leon, jak jsem z toho byl smutný, že to nebyl Sandy a za 5 minut mi ten Sandy padl, to je prostě moment, který už nikdy po druhé nezažiju, ale reálně vzpomínám na to strašně rád a je to strašná škoda, že... Já vím, že se opakuje, ale prostě je to tak. Ono tady z vás bude samozřejmě i spousta nových, takže nevím, kdo si ty videa třeba pamatuje, ale prdel bylo taky, když mi padl Crow mimo video. To jsem z toho byl teprve nasranej. Jako to jsem z toho fakt dělal smutný video, kdyby mi umřel pes, ale jako ve výsledku jako všechno to, co na tom videu bylo smutný, bylo to, že mi padl Crow a v komentářích jsem měl hrozně moc hejtu, co by ti lidi za toho Crowa dali. Ale prostě je to strašně krásný na takovéhle věci vzpomínat, prostě teďka nikdy jsem nad tím tolik nepřemýšlel, ale teďka když fakt si uvědomuji, že tohle dělám výborně gadget a prostě na kolet, to mě nezajímá. Absolutně nenostalgický brawler. Ale prostě fakt teďka, když to odklikávám a uvědomuji si, že je to poslední opening, tak prostě mám tady ten vibe prostě OG. Teď jak jsem otevřel ten pinpack, tak jsem si vzpomněl, že vlastně existovala i doba, kdy jsem reálně trošku prožíval piny, jo? Že jsem chtěl nějaké piny na Mortise, tam bračící. Hele, asi otevřem ty dva brawlboxy. Bohužel tyhle tady navždy nezůstanou, ale mohly by fungovat třeba jako megaboxy, když jsou ty vole skoro 3 roky starý, tak by mohly být nějakou šílenou superschopnost. Bohužel to tak ale nevypadá, ale padl nám tam Leon. Šílená. Dobře, já se na to upřímně nechci ani klikat, prostě já vím, že jsem si to tady nechal prostě z nostalgie, jak na to za ty 3 roky budu koukat a teďka tady na to koukám s tím, že to musím otevřít, jinak se mi to auto kolektne. Bohužel. Upřímně je hrozná škoda, že v tomhle boxíku nic nepadlo, protože tohle by byl totální epic moment. Jako, reálně tohle by bylo brutální, kdyby v tomhle něco padlo. V tomhle megaboxu každopádně nic, trošku jsem se zakoktal. A mám trošku kašel, takže jako každou chvíli moc kašlu, takže výborně, 6 vamos něco, okej. Okay. Myslel jsem si, že to je Star Power na pokál, ale nedošla mi, že ji vlastně už dávno jako mám. Že to byla snad jedna z mých prvních Star Powerek, která mi kde padla.
Ta dáme třeba na EMS. Další megabox, opět nic. Další, zase pětka, ty vole. Pomáhá něco. Šestka, výborně, bum. Gadget, Star Power, na Squeaka. Ne, nostalgický brawler, prosím, jestli mi chceš něco házet, tak mi tam hoď třeba gadget na Crowa, i když mám oba, jo, ale prostě kámo. Šestka, výborně, prosím, něco nostalgického, nebo kámo Bonnie. Kámo, když se zamyslím nad tím, koho myslím jako nostalgický brawlery, upřímně to jsou asi brawleři, který přibyli před Brawl Passem. Jako upřímně, nevím, jestli Gayla beru, jako furt je to doba, kdy jsem to hrál, takže dobře, řekněme, vím, že u Koletu jsem říkal, že to není nostalgický brawler, ale dobře, Gale možná ještě jo, Surč možná trošku a od Kolety už to nostalgičtí brawleri pro mě nejsou. Takže a asi tak to mám já. Můžete napsat třeba, jak to máte vy s tou nostalgií. Tak, sedmička, let's go. Kámo, kdyby teďka padli oba ti brawleri, to si děláš prdel. Kámo, reálně jsem se teďka přistihl u toho, že mám radost. Já jsem se přistihl u toho, že mám reálně u Brawl Stars openingu radost. Dámy a pánové, tohle ikonický okamžik, protože já jsem zrovna ve videu z openingu fanoušku, o kterém jsem točil video teďka, než jsem šel to, na tohle, tak jsem přesně říkal, že ty vole, kdy se mi naposledy stalo, že jsem řekl, že ty vole by mohly padnout oba ti že by mohly padnout dva brawleři a ne, ať tam je gadget. A kdy se mi to naposledy stalo, stalo se mi to teď. Je škoda, že, kámo, upřímně, nejvíc epic moment by byl, kdyby se přesně tohle stal v úplně posledním boxu, který otevřu. Ale upřímně nezlobím se, je to hrozně krásný a jsem strašně rád, upřímně jsem poprvé za poslední, co já vím, možná rok, se přistihl u toho, že mám reálně radost z Brawl Stars, jako z toho, že mi něco padlo. A to vím, že s těma brawlery se možná ani nikdy nezahraju. Ale prostě, já se nemůžu pomoct, ale prostě vždy, když mi padla legenda v poslední době, tak jakoby jo, měl jsem nějakou fajn reakci, ale uvnitř to se mnou vlastně nic nedělalo. Prostě já jsem tu reakci kolikrát měl jenom proto, ať to video není jako moc nudný. A já vím, že jsem to jednou i řekl, že jako, padla to legenda. Jenom jestli to padla Mac, vím, že Mac a Sandy mi padla furt, jeden z těch dvou to byl. Ale když mi jeden z těch dvou padl, tak vím, že jsem říkal, že už ani nevím, jaký na to má mít reakce, protože to byla zrovna doba, kdy mi legendy padaly furt. To je začátek tohoto roku. Šestka, výborně, gadget nějaký, výborně. Upřímně, je částečně škoda, že to fakt padlo teď, protože padlo to moc brzo, upřímně. Půlka z vás to teďka vypla a upřímně, já nemám absolutně žádný důvod kupovat tohle. Protože fakt jsou to vyhozený gemy a gadgety Star Powery mi jsou ukradený. A ty gemy prostě, kdyby se k tomu někdy vrátil, i když se k tomu nevrátil, tak prostě kámo, furt bych mohl koupit nějaké skiny, které pro mě vždy znamenaly dost a vždy jsem je sbíral, jo. Ale co tady otevřem, určitě jsou megaboxy za starpointy. To prostě naopak nemám důvod neotvírat, já mám tolik starpointů. Já bych vás jenom chtěl poprosit o jednu věc, prosím, dokoukejte tohle video do konce, i když prostě už se tady toho moc nestane. Ale pro mě to prostě bude znamenat hodně, když budu vidět, že má tohle video dobrý watch time. Vy, co koukáte při premiéře, já jsem teďka pryč na Silvestra, tak doufám, že se bavíte, pokecejte krásně v chatu a doufám, že tam panuje nějaký klid, pohoda a zároveň i smutek. Já vlastně teďka nemusím ani přeskakovat megaboxy, pak bych se k ním akorát zbytečně vracel a jakoby teďka už tady není žádné jako šílené drama, teď už tady je fakt jenom jediné, co tu je, tak je to prostě to nostalgické, to, že mi může padnout Star Power na Spike'a třeba. Já upřímně je hrozně smutný, já vlastně nevím, jaký gadgety a Star Powery mám, já si to nepamatuju. Já vím, že mám třeba obě gadgety a Star Powery na Jessie, to si pamatuju. Ale jakoby, jestli se mě zeptáš, teďka jsem viděl Ashe, tak jestli se mě zeptáš, kolik Star Powerek a gadget mám na Ashe, tak upřímně vůbec nevím. Jako reálně nemám totálně ponětí, můžu se kouknout. Já třeba typnu, že mám dva gadgety a jednu Star Power. Hej, nevím, jak jsem to typl dobře, ale fakt to byl totálně tip a vůbec jsem to nevěděl, jo. Čistá náhoda, neměl jsem zas tak velkou šanci, že to jako nebyla zas tak malá šance, že to trefím. Ale prostě fakt, chtěl jsem ukázat, že já fakt prostě nevím na některý brawlery, jestli mám gadget nebo ne. Pak třeba jsem viděl Mortise, tam je jasný, že jako vím, že mám všechno, jo. Tam na Mortise mám tež asi 8 skinů třeba, tak i jako
Mortis byl vždycky brawler, u kterého jsem si pamatoval všechno, jo. U Mortise přesně vím, když se mě zeptáte, jestli mám nebo nemám tento skin, tak to vám jako řeknu, jestli jo nebo má. Jako zrovna u těch skinů je pravda, že tam si to celkem pamatuju. Ale u těch Star Powerech gadgetů to jako vůbec. Dobře, tak teďka jsme otevřeli poslední Brawl Pass z boxy. Jako částečně reálně bolí to neotevřít, ale já fakt nemám důvod. Hej, co otevřu, já prostě chci otevřít nějakou oferku, kde je napsáno Bye Bye Boxes. Takže otevřu Brawl Box a bum. Upřímně mě mrzí, že tam není Star Powerka třeba, udělal by mi to radost, ale dobře, jdeme na ty megaboxy, kolik já toho mám, 45 tisíc, dobré, mám všechny skiny za Starpointy, je mi to jedno, jo, pětka, ok, výborně, nic se nestalo, token doubler, mám 2700 token doublerů, jde vidět, jak to nehraju, tak další pětka, výborně, mám velkou radost, další 200 token doublerů a další token doublery, ne, škoda, jsem smutný, škoda, že tady to nemůžu koupit víc, škoda, že nemůžu kupovat, boxy za klapcoiny. Kam se tohle doprdala za skin? Já si pamatuju, že jsem říkal ten název Bessa Owen Ash do překladu Broutalku, ale upřímně si vůbec nepamatuju, že tento skin kdy přibyl do hry. Ty vole, Mechal Mortis, no vole. To je přesně důvod, proč bych se gemy jako nechal. Víš, protože mít to ve sbírce, když s ním nikdy nezapnu žádnou hru, je prostě hezký, jo. Dobré, takže teď si promyslet. Jdeme už na ten Trophy Road, anebo ještě koupíme něco tady. Hej, koupím tuhle oferku ještě. Koupím tohle a pak jdeme na Trophy Road, ok? Z Megaboxu pětka, z Big Boxu nic a z Brawl Boxu BOOM! 16 Megaboxu a 15 Big Boxu z Trophy Roadu. Máme to až do úrovně, na které jsem byl 2 roky zpátky. Já jsem dával v únoru 2021 30k a nepovedlo se mi tam vrátit, když jsem to v létě slíbil. Já se za to fakt omlouvám, už jsem o tom v nějakém videu mluvil, ale o tomhle tohle video není. V tomhle megaboxu nic, tady big box opět nic, co v tomhle megaboxu opět bohužel nic, tady big box zase nic, ok. Já už to možná i proklikám, protože ono fakt jako nic zajímavého se nestane, až ten poslední bude takový jako, tam to bude už trošku smutný, jo. Tam jako doufám, že něco padne, aspoň gadget, Star Power, samozřejmě brawler padnout už nemůže. Je čas, že škoda, že nemám ten tier 30, jo, protože přece jen Buster má legendární raritu, když je teďka chromatik. Je škoda, že nemám tier 30, ale sorry, opravdu nebudu odehrávat teďka 26 týrů. Jako sorry, ale nemám šanci to dát a chtěl jsem zeditovat spoustu videí dneska, protože já to točím v neděli a zítra je zase škola a můj čas bude úplně v prdeli. Takže bohužel. Tak v tomhle boxu zase nic, tady Big Box zase nic. Pomeň, jakou Star Power gadget, prosím. Big Box, nic. Šestka, vamos, co to je, Star Power na Sandyho, výborně, nostalgický brawler, ne teda tak moc, ale ano. Tak, Big Box zase nic, Mega Box opět nic, Big Box, nečekaně nic, jako, já už to taky jako můžu pro timelapsovat, na. Vamos, Star Power na Griffa, no, ale jako výborně něco padlo ještě. Ale tady posledních pár boxíků, ještě Big Box, tak Powery, tak se jdeme třeba tady a dáme to napem. Poslední 3 megaboxy a 2 Big Boxy, pokud jsem to napočítal správně. Předposlední megabox, přesně tak. Tak nic, proč se mi to vyplo, vtf. Tak, Big Box. Dámy a pánové, přichází velice smutný okamžik. Tohle je můj životní poslední box, který kde otevřu. Vše, co se stalo do této doby, už zůstane pouhou vzpomínkou. Bye bye boxes. A co bude v našem posledním boxu? Pětka. To mě poser, ty vole, ale dobře. Mortis. Powery na Mortise, hele, stačíme to. Byly tam Powery na Mortise. Ach jo. Takže, guys. Tohle je všechno z posledního openingu vůbec. Je to velmi smutná a vlastně jako bolí mě to uvnitř, i když prostě říkám, bravko jsem neměl v plánu už jako natáčet od nového roku moc. Prostě to tak bude, jo, ale vyjdou z něho videa ještě. Ale prostě není jich v plánu úplně moc. Ono jako žádné v plánu nejsou, ale prostě vím, že nějaké přijdou. A je hrozná škoda, že prostě ruší boxy. Já moc doufám, že jste si dnešní silvestrovský speciál užili. Pokud ano, kopněte tady like za všechny boxy. Za všechny. Dejte tady odběr, pokud jste tady nový. Sdílejte.
to svým kamarádům, o kterých třeba víte, že mě dříve sledovali. Jo, protože tohle nostalgické video a myslím si, že by se na to měl podívat každý můj starý fanoušek. A tohle video by mohlo mít více views a ne z důvodu, z důvodu, co se tady děje, protože za celou dobu mého YouTube kanálu na mě narazilo strašně moc lidí a byla by škoda, kdyby tohle video mělo prostě 3000 views. Jo, takže pokud se tohle video dokoukali do konce, do komentářů hashtag byebyeboxes, pomůžete algoritmu, ukážete respekt vůči boxům, loučím se s vámi a u openingu už nikdy. Ahoj.